první desetiminutovce se vedení přelévalo ze strany na stranu. Nakonec měli mírně navrch hosté z Nymburku. I do druhé čtvrtiny lépe vstoupil úřadující mistr. Po třech minutách vedl už o 7 bodů. Pak ale Hatcher proměnil všechny trestné hody po technické chybě Lenzliho. To vlilo děčínským válečníkům novou krev do žil. Po dopíchnutí Soukupa a trefě Pomykálka stahoval Simons na 44-44. Lodivod Budínský o přestávce své svěřence pořádně nabudil a ti se mu ve třetím dějství odvděčili sérií 12-0. Děčínským pak bohužel došlo střelivo a tak na řadu přišli hosté. V 28. minutě otočil skóre Nisim. Třetí dějství skončilo 58-61. Děčín v poslední desetiminutovce předváděl pro diváky velmi atraktivní hru. Nejdříve Landa zasmečoval, čím strhnul vedení na stranu Děčína. Pomykálek po přihrávce Hečera předvedl překrásný olap. V 35. minutě Pavel Houška míč nekompromisně zarazil. To platil stav 75-66. Nymburští v závěru proměnili všechny své střely, čímž stanovili skóre na 79-84. Děčín prohrál i druhé utkání až v jeho samém závěru. Sérii prohrává už 0-2. Šanci napravit si reputaci má Děčín už zítra v 18 hodin v Nymburku. Tomáš Tučkov, televize R1 Lira.